Děkuji srdečně za tenhle úvod, který nám poskytl takový základní přehled toho pole i té debaty, která se kolem ekonomické demokracie vede, ale zároveň je tam několik bodů, které kolega Jenševský vypíchl, jako které vnímá jako zvlášť důležité. A my máme opravdu teď tu luxusní situaci, že se tomu můžeme věnovat do hloubky, že můžeme přinést jednak svoje názory a poznatky a zpětně také jeho se ptát, jak těm svým postojům dospěl. Takže já tímto otvírám pole pro vaše příspěvky. Znovu upozorňuji, kvůli záznamu je potřeba, abyste vždycky přistoupili, jestli se nepletu, tady k těm dvou mikrofonům toho stolu veprostřed a mluvte prosím pomalu, zřetelně, a to je všechno. Dobrý den. Pane Jeniševský, zajímalo by mě, bylo tady řečeno mnoho výborných myšlenek, ale existuje nějaká jednotící myšlenka, jednotící idea, jak tyto myšlenky prosadit, jak je uvést do života, do praxe? Možná, že zkusíme takovýchhle dotazů doplňujících nejprve více pozbírat. Prosím, tamhle vidím další hlas. Ještě možná by bylo dobré, kdybyste se vždycky představili při tom prvním vstupu. Zeman Jan, trochu mi tam chyběl jako výchozí předpoklad silný zákoník práce, teda silný samozřejmě pro pracující, nikoli pro podnikatele. Já se jmenuji Trinkevic a jsem aktivní v organizaci pro přímou demokracii. Nikoli však toho typu, jako tady známe, formou Holešovské výzvy nebo jistilí pana Okamury. My jsme napojeni na světovou organizaci VDDM. Možná to, co tady budu říkat, předesílám, že se považuji za marxistu a předesílám, že my se domníváme, že mluvit o ekonomické demokracii je hezké, ale my bychom měli především mluvit o demokracii vůbec. A to, co se dnes vydává za demokracii, systém zastupitelské parlamentní demokracie, že všemi aspekty nebudeme vykládat, nelze považovat za demokracii. Je to v podstatě oligarchie kapitálu, která se projevuje těmi takzvanými formami demokratickými, ale ve skutečnosti je teda skutečně vládou té finanční oligarchie, zejména kapitálu finančního, který má mnohem větší význam než kapitál výrobní. Pokud bychom chtěli dělat nějaké reformy, o kterých se tady mluví, tak to jsou jenom reformistické úpravy systému, který vlastně nedovoluje žádné prosazení demokracie ekonomické. Proto je třeba usilovat o prosazení demokracie skutečné, to znamená všelidové, přímé. Ta je zlehčována mnohými teoretiky i politiky, protože buď ji neznají ti lidé, kteří zlehčují, anebo záměrně samozřejmě ji zatracují, protože nevyhovuje jejich společenským zájmu nebo i individuálním. Systém přímé demokracie v té míře, jak jsem o ní hovořil, to znamená, co se týká světového hnutí, které má vypracováno dokonalé, bych řekl, systémy, jak by se to mělo provádět, ten by měl být primárním zájmem všech nás, jak jsme tady, aby se napřed vytvořili podmínky politické a v nich samozřejmě v tom rámci
by nastala ekonomická demokracie přirozenou cestou. Možná, že se to bude zdát tady posluchačům idealistické, ale myslíme si, že cesta je jedině s naším společným úsilím dosáhnout takové politické moci, a teď nebudu mluvit o světě, abych neměl takový rámec příliš široký, že bychom u nás v Česku měli usilovat o to, aby principy přímé demokracie byly vtěleny do ústavy. To znamená, dnešní ústava je špatná, to víme, jak byla přijímána, podle jakých vzorů, a je potřeba, hlavní úsilí mělo se soustředit všech společenských sil, které jsou nespokojeny se současným stavem, minimálně v Česku, nechci se odvažovat na celý svět, bychom měli usilovat o změnu ústavy, která by byla vypracována po široké diskuzi s občany a přijetí této ústavy, která by zakládala celou transformaci tohoto politického systému tak, že skutečně by rozhodování ve státě a kontrola veškeré činnosti byla v rukou lidu. Při zachování parlamentu to neznamená, že se má zrušit, ale celá státní struktura by měla být trvale pod kontrolou lidu a jeho zástupci by měli být skutečně voleni bez zprostředkování politických stran, které známe, že jsou zkorumpované právě tou vládnoucí mocí. Říkám, možná je to zní realisticky, ale myslíme si, že tohle je jediná správná cesta a to by mělo být naše úsilí. Děkuji za pozornost. Děkujeme i za tento příspěvek. Já bych teď možná už dal slovo referentovi. To je vlastně, máme takový okruh otázek, které se týkají jednak upřesnění, jak ta ekonomická demokracie souvisí s demokracií obecně, ale hlavně to směřovalo všechno k tomu, jakými cestami toho zlepšení dosáhnout, jestli tedy těmi s vylepšením zákonů, počínaje zákoníkem práce, ústavy, nebo nějakým vlastně obecným občanským hnutím, co o tom soudíš? Já vám nesmírně děkuji za ty otázky a poznámky a začnu možná od posledního tázajícího se. Já většinou souhlasím s tou diagnózou stavu demokracie. Jak jsem říkal závěrem svého vystoupení, také se domnívám, že politická demokracie ji zaručuje účast ve volbách, celý ten balíček, který liberálně demokratická ústava poskytuje, tu lze snadno kritizovat pro nedostatečnost, protože když nejsou žádné skutečné účasti nebo možnosti pro účast většinové společnosti na ekonomickém procesu, tak musím říci, že souhlasím s tím, že instituce a mechanismy přímé demokracie by měly být vyjádřeny v ústavách států. Teď hovořím obecně o celé naší oblasti, nejenom o ČR. Mělo by to být tedy posíleno v ústavě a v základních zákonech jednotlivých zemí. Dám vám příklad z Polska. Já jsem se snažil ve svém domovském městě prosadit regulaci, která znemožní nebo umožní občanům
dát návrh zákona nebo úpravy, která bude projednána a odhlasována zastupitelstvím. To je typické v mnoha zemích a v Polsku na národní úrovni je to možné. Pokud 100 000 lidí podpoří návrh zákona, pak parlament, celostátní parlament, musí tento návrh zpracovat a provést hlasování. A já jsem se snažil toto prosadit na místní úrovni, ale bylo to zablokováno hejtmanem, krajským soudem, protože tento institut není přítomen v žádném zákoně. Není samozřejmě zakázán, ale není přítomen, není zmíněn. Nejvyšší správní soud polský vynesl výrok o tom, že místní demokracie umožňuje, aby místní samosprávy projednávaly návrhy zákonných úprav a samozřejmě, pokud bychom narazili na soudce, který by použil jiný výklad základních ústavních zákonů, tak bychom neměli takové štěstí, ale je třeba skutečně posilovat institucionální nástroje a nástroje přímé účastnické demokracie v ústavách států nebo v důležitých zákonech, které upravují místní systémy a jsou s politickými stranami samozřejmě velké problémy. Dnes to také souhlasím. Je tady skutečně velká propast mezi občany a s politickým systémem. Došlo k odcizení, je široce rozšířená korupce, nejenom finanční, ale i politická. Padají obvinění po celé Evropě. U nás v naší oblasti, když se podíváme na výsledek evropských voleb parlamentních, tak to je nejlepší důkaz celé situace. A já se domnívám, že tady neexistuje žádné zázračné řešení. My na těch vnitrostátních úrovních vždy budeme potřebovat nějaké národní instituce, organizace, které budou sehrávat svou úlohu a budou prezentovat lidem organizované programy. Můžeme jim říkat asociace nebo výbory, ale pokud se sejde skupina lidí a bude se snažit o dosažení politických cílů, tak to v praxi prostě je politická strana, bez ohledu na název, takže tomuto jaksi nelze zabránit nebo to obejít. A pokud jde o práva pracujících obecně, silný pracovní zákoník, to je nesmírně důležitý aspekt ekonomické demokracie. Říkal jsem, že si myslím, že by měla existovat regulace nejenom o platech, nejenom o základních sociálních právech. To jsou jenom příklady. My potřebujeme v evropském kontextu, v kontextu Evropské unie bychom se měli snažit o jeden evropský pracovní zákoník, který stanoví minimální standardy pro pracující a který, pokud nedokáže odstranit, tak to učiní mnohem těžším používat dumping, sociální dumping jako nástroj. A evropské státy by skutečně měly mít koherentní soudržnou sociální politiku v Evropské unii. To vždy bylo tak, že integrace v oblasti svobody podnikání, volného hospodářství, tam to bylo dobré, ale integrace sociálních a pracovních standardů se nevyvíjela ani zdaleka tak dynamicky. A myslím si, že bychom se o to měli snažit, o harmonizaci těch pracovních zákoníků v Evropské unii. Možná, že by to mohly být standardy, ne přímo zákoník, ale jednotné standardy mezinárodní.
národní standardy. A samozřejmě jsou různé formy, jak uskutečňovat různé aspekty ekonomické demokracie. Například zmíněné politické strany, které jsou možná problematické, ale je tady možnost určitých platform, jejichž prostřednictvím političtí aktivisté, kteří jsou otevření určitým myšlenkám a idejím, by se mohli pokoušet za ně bojovat a prosazovat tyto koncepce do politického programu stran. Je nesmírně důležité skutečně podporovat místní sociální hnutí i ta hnutí na celostátní úrovni, také sociální nebo profesní skupiny pracujících, kteří přicházejí s programem, s myšlenkami ekonomické demokracie. My samozřejmě vidíme, že a víme, že po krizi překvapivě to nepřineslo takový výsledek a takové síly, které by zdůrazňovaly ekonomickou demokracii jako důležitý nástroj. Použijeme příklad španělský. Tam vidíme, že to lze provést, že to není zcela abstraktní, odtržená myšlenka. Já si myslím, že kromě těch stran, tato hnutí, různé formy, struktury s různými činnostmi jsou dobrými aktéry, kteří dokáží uskutečňovat a zavádět tyto myšlenky do politické praxe. Děkujeme za ty známky naděje, které byly v závěru. A já myslím, že jsme ty podněty, dotazy zodpověděli obsáhle, takže můžeme udělat další kolo příspěvku. Tady jsem vám nedal slovo. Hezké dopoledne, Marie Nojdoflová. Já jsem původně měla tu stejnou otázku jako první muž, který se přihlásil k diskuzi, ale já mám spíš jako komentář. To, co je tady a bylo řečeno, to je prostě běh na dlouhou trať. A mezi tím se může stát, že bude nějaká sociální revoluce. Takže já mám jaksi naprosto jiný pohled na celou záležitost. Především bych chtěla oponovat, že přímá demokracie by mohla něco vyřešit, protože pro přímou demokracii potřebujeme jak demokratickou vládu, tak velmi vzdělanou, obecně i politicky veřejnost. A speciální historické podmínky, jako byly třeba ve Švýcarsku. To je prostě pro dnešek, pro blízkou budoucnost nerealistické. A druhá věc je třeba ty obecné standardy pro dělníky. Mě trošku vadí, že se tu tedy mluví o pracujících a dělnících, ale nemluví se vůbec o celkové úrovni společnosti a o nezaměstnaných například. Takže ta moje poznámka je, že ten způsob, jak dosáhnout nějaké změny, je spíše otázka na národní a státní úrovni, kdyby například, a také o vztahu velkých národů států k malým, kdyby například, jak si z naší země neodcházelo 300 miliard na západ, jednak v neplacených daních a jednak v ziscích, tak ty problémy, které máme se vzděláním, zdravotnictvím a se sociálními problémy, tak by se také snadněji řešily. Čili je tedy otázka, jestli chceme opravovat systém, který je, protože to je, si myslím, trošku realističtější, to je otázka denní, to je otázka zisku a tak dále. A nebo jestli chceme dělat nějakou pomalou jako revoluci a zavést úplně jiný systém, což je tedy otázka na 50 let a mezi tím tedy, jak jsem řekla, budou třeba tři sociální revoluce. Já to vidím nějak úplně jako historička, to vidím úplně jinak, tuhle tu situaci. Děkuji. Taky děkujeme. Pleskot. Je to slyšet teda a jde to tam, jo? Prosím vás, já se
respektuji a vážím si všech těchto jednotlivých prostředků a forem, které tu byly řečeny. Komunální politika, participace a tak dále. Vidím to ovšem, že velká část levice podléhá iluzi o možnosti využití těchto prostředků v rozměru, bych řekl, vlastní generace. Já souhlasím s paní profesorkou, že to je běh na dlouhé tratě. Ovšem všude tu stavíte, prosím vás, kdyby ten problém, já vidím, že vypadá asi tak, jako byla diskuze o socialismu na sociálních otázkách v první polovině 19. století v Anglii, kdy prostě se diskutovalo v řadě případů o všem a pak z toho vzniklo jakési obrovské hnutí. Hnutí, který mu teda tehdy dala páteř industrializace a rozsáhlé velké podniky a masa dělnictva. To tu, prosím vás, není. Ta změna, to referent správně podotkl, že ten problém souvisí i s tím, že de facto, ono to není jen otázka služeb, uvědomte si, že dneska se výroba vrací v řadě případů i do těch vyspělých zemí, specializovaná technicky, teda nějakým způsobem jako podložená, že jo? Ale jsou to menší podniky, v kterých je daleko výraznější individuální výkon. Ono nepůsobí ten pocit solidarity a nástupu společného, který cítili teda ty lidé v těch fabrikách, ty skuteční původní dělníci teda, nebo původní proletariát, kde teda loktem vedle loktu cítil i tu kontinuitu a to spojení i z toho vlastního produkčního procesu. Dneska je to daleko, čili je daleko těžší ty lidi zorganizovat. To je první otázka. Druhá otázka, prosím vás, je, já jsem jako prožil vlastně 3 nebo 4, no nevím, jestli se tomu dá říkat čemu, revoluce. Prosím vás, já se skutečně, to taky souhlasím, já se obávám, protože on tento masový nástup tohoto zvratu vede obvykle potom k určitým jevům, které dokázala slepá ulička socialismu v Sovětském svazu a v celém sovětském bloku. Já se domnívám, že jaksi z tohoto hlediska ten nový systém bude mít charakteristiky toho socialismu, ovšem v té rovině koncepce jiné společnosti, ovšem nebude pravděpodobně opuštěn teda princip tržní společnosti v tom směru, že tedy, prosím vás, ono rozhodování, to je jasná kritika, rozhodování sítě je rychlejší a přirozenější, že jo, než teda nějaký centrálně dirigovaný systém, který je v podstatě pomalejší a vyžadoval by Boha všemohoucího a vševědoucího, který není v tomto systému, že jo. Nebudu tady diskutovat o otázkách víry, to sem nepatří. Ale tady teda je otázka skutečně nějakého kontroly, to je správný moment, která teda, ale teď je stupeň, kde ta kontrola má být, aby to nezabrzdilo tedy jaksi intenzivní a iniciativní uplatnění jednotlivců. Jistý stupeň nerovnosti tu vždycky bude. Ovšem to, co je v současné době, hrozí teda zcela evidentně, buď to teda dojde ke změně hodnotových orientací celospolečenské, ale problém je, že ta národní úroveň je málo. Je to globální svět a minimálně bychom měli usilovat teda o změnu evropského bloku, poněvadž tady jsou určité tradice a určité prvky, které mohou navázat a které do jisté míry žijí v hodnotách některých deformovaných a potlačených prostě té evropské společnosti. Čili z tohoto hlediska se domnívám, že ta změna musí být široká. A právě tak to nebezpečí těchto malých, drobných forem, které se vytvářejí a které tedy levice občas pokládá velice iluzivně za úplnou změnu, prosím vás, i to Španělsko je, prosím vás, jenom malý, ten malý pokus, že jo. Jižní Americe některé z těch věcí bezprostřední směny a tak dále, to je taky, prosím vás, malý pokus. Tam hrozí jedna věc, že se to může stát sektou nebo určitým getem,
uzavřený mimo. Ale tyto formy musíme vědět, že tyto formy klidně překryje ten globální systém ekonomického vládnutí těch finančních společností. A tady teda je skutečně nutné využít všech pák. Jak teda některých politických stran, když teda se mi z nich chce třeba zvracet, tak tam musím prostě se snažit, aby teda buď ať odejdou z této scény, nebo ať se stanou politickými stranami, protože jakým způsobem budete dobývat ten státní aparát. Tam, jak hovořil ten kolega o přímé demokracii, možná to je zbožné přání, no potřebujeme ústav. Kdybychom dosáhli změny ústavy, kdybychom dosáhli tedy prosazení, a proto ta otázka, jakou cestou, že jo, je stále aktuální. Že? A skutečně musíme počítat s tím, že se toho pravděpodobně, ne, já už se toho nedluží určitě, ale že i ty mladší se toho prostě dluží. Je to cesta na dlouhou trať. Děkuji. Zbyněk Fiala, novinář. Já se dovolím přihlásit k těm, co podléhají té iluzi, že něco v malém má smysl. Dokonce bych si troufal tvrdit, že to je trendová záležitost, ve které vzniká ta změna. Ta změna spočívá v tom, že se rozšířily možnosti, někdy se tomu říká cirkulární ekonomika, prostě lokálního působení, obstrání základních věcí vlastními prostředky, a tím vlastně se vytváří určitá paralelní možnost, jak existovat mimo, jak utíct z toho systému. Generace o tom snily, ale ta možnost nebyla. Zdá se, že teďka se reálně vytváří, není to zpátky na stromy, není to návrat do středověku, může to být velice sofistikovaný život, který navíc v tom malém může znamenat rovněž součást sítě, že podstatou tohoto vývoje je intenzivní síťování, sdílení znalostí a nemusím vykládat. Samozřejmě, že všechno to může být i včetně nějakého družstevního komunálního vlastnictví, vlastních měn a tak dále. A těch o experimentech jsou knihy, že už stabilizovaném chodu některých těchto komunit je běžný zpravodajství v časopisech. Knihy se také píšou. Ta změna je zásadní a řekl bych, že dolehá i k nám. I když u nás se vždycky mluví jenom o dílčích věcech, buď o vlivu IT nebo vlivu místní měny. Prostě vybere se z toho jeden ten prvek a hledá se jeho životaschopnost, ale fakticky to funguje jako celek a řekl bych jako trochu jiná civilizační rovina, do které se navíc vrací hodnoty, které tu platily tisíce let před slepou uličkou soukromého vlastnictví. A to si myslím, že je prvek, který se prosazuje, protože je ta možnost. Vždycky ta možnost obyčejně vede k tomu, že svět uskuteční. Dokud nebyla ta možnost, nešlo to. Tak diskuze se nám rozbíhá. Takže to vezmeme takhle pořadě, jo? Groch, dobrý den. Já se bych se rád vyjádřil asi k některým fundamentálním věcem. Za prvé je potřeba asi odlišit samotný termín ekonomická demokracie od nových, řekněme, organizačních a kooperačních forem podnikání nebo ekonomických aktivit obecně, protože si myslím, že tyto dva pojmy mají sice něco společného, ale nejsou totožné. Čili u ekonomické demokracie musíme si přiznat, že jde fakticky o pokračování nebo prodloužení té dlouholeté historie trade unionismu, prostě snahy o participaci zaměstnanců, jejich lepší životní podmínky, mzdové otázky, zaměstnanost.
Zatímco věci, o kterých se tady ještě hovořilo, to znamená ty netradiční formy ekonomických aktivit, i když i to slovo netradiční má tady v tomto smyslu jenom obrazný význam, takže že jsou to dva problémy, které jsou tak trošku skutečně odlišné, a já bych se také přikláněl k tomu, abychom si definovali i meze, zná limity těchto záležitostí. A abychom o tom také diskutovali, kde jsou limity ekonomické demokracie, nebo ekonomické, řekněme, demokratizace. Já bych radši se vyhnul tomuto pojmu a mluvil o zvýšení participace, tedy na ekonomickém rozhodování. A kde jsou i limity, což už tady bylo naznačeno přede mnou, o něch ekonomických organizačních inovací ve formě těch iniciativ, které se týkají lokálních ekonomik, drobného, netradičního podnikání, kolektivního, to znamená družstevního nebo podobného organizačního typu. A pak si myslím, že to bude jaksi nosnější, než prostě mluvit o obecných změnách, protože tam se logicky dostaneme do sféry politiky, protože bez té to prostě změnit nejde. Ať se na mě nezlobí ti, kteří hlásají přímou demokracii, je to hezká myšlenka, ty prvky přímé demokracie je třeba zavádět a podporovat. Nicméně souhlasím s tou určitou skepsí, která tady byla vyřčená přede mnou, že to není všelék, že to prostě přímá demokracie může vést i k naprosto nečekaným a odlišným výsledkům, které se nám nemusí líbit. Prostě je to jenom nějaký mechanismus rozhodování. Takže já bych spíš doporučoval tu diskuzi zaměřit prostě na definici prostě těch limitů, na prostě, že reálné stanovení možností, ve kterých daný systém umožňuje prostě pokračování. A co se týče té politické změny, tak samozřejmě bych předpokládal, že na půdě levice se objeví myšlenky, a mluvíme zde o alternativách, je to přímo v názvu, tak na skutečné systémové změny, na alternativy, na něco, co překračuje rámec tradičního trade unionismu, který má samozřejmě, který je oslaben v současné době už, jak to tady říkal přede mnou kolega. A co se týče těch netradičních forem, tak samozřejmě podnikání nebo ekonomických aktivit, tak tam je potřeba vidět nebo prostě diskutovat také o jejich, řekněme, reálnému vlivu na celkovou ekonomiku. A to, co bych viděl já jako velmi důležité, tak diskutovat i o tom, jak ochránit méně efektivní práci z hlediska volného trhu, ovšem efektivní z hlediska celospolečenských zájmů. To znamená, ta rovina posuzování ekonomické efektivnosti se musí tedy trochu posunout z té
čistě tržní podoby do podoby celospolečenské efektivnosti, která zahrnuje pochopitelně i další aspekty než jenom zisk. Je to ochrana přírody, externality a tak dále a tak dále. Čili tam bych já viděl v tomto směru jaksi nosný směr té diskuze, kterou bychom tady měli vést. Děkuji za pozornost. Taky děkujem. Já tady jsem viděl technickou... No, teď jste mi vzal, jaksi, já jsem chtěla připomenout, že vlastně tady do té to chvíle nezazněl pojem zisk, ale vy jste ho nakonec řekl a myslím, že to je velmi relevantní a že by se mělo více mluvit o jeho rolích, jaksi negativních i pozitivních. Děkuji. Taky děkujem a teď to vezmeme dál po řadě. Tam jsem viděl přihlášku, prosím. Nechci unavovat přímo demokracii, ale potvrzuje to má slova, že bohužel i akademičtí funkcionáři a jiní, že jste s ní neseznámí a zavrhují, ale nebudu. Ale přicházím s tím, že chci jaksi se přihlásit nebo reagovat na to, že se hovoří o tom, že jaksi zesláblo to trade unionistické hnutí, že vlastně odbory tím, že se rozpadly teda velké kolektivy zaměstnanců dělnické, které měly velký vliv, víme, že ještě v druhé světové válce a po ní ještě měly odbory obrovskou sílu i v Británii, i ve Spojených státech a nechci to tady všechno probírat. Dneska je to skutečně rozmělněné. Zamýšlel jsem se nad tím, ještě jsem to nikde nepublikoval, ale uvažoval jsem o tom, že právě že třeba v těch obchodních řetězcích a podobně, nebo teďka ten Amazon, jestli jste znáte ty jejich praktiky, tak skutečně ten zaměstnanec nemá ochranu. Tam si s ním dělají, co chtějí. Šlo by to přes jaksi důsledné zlepšení a důsledné dodržování zákoníku práce, což se neděje. Ale nikdo to není schopen reklamovat a jak se s tím něco dělat. A protože v těchto podnicích nejsou odborové organizace, nebo v těch úplně malých, vůbec žádná nevzniká, nikdo se neodváží jaksi protestovat. Jestli by nebylo řešením, a nevím, jestli je tady někdo za odbory, přejít do jisté míry na územní organizaci odborů. To znamená, určitě vždycky v nějaké oblasti je nějaký silný podnik, kde je silná odborová organizace a ta by mohla obsluhovat ze zákona a z dohody mezi těmi odborovými svazy, zastupovat všechny ty zaměstnance v tom okolí, mohla by i za ně vypracovávat kolektivní smlouvy a podobně. Takže toto je můj námět. Zamyslet se, jestli by odbory neměly vytvořit organizace územní, paralelní. Děkuji. Taky děkujem. Já ještě bych dal tady poslední slovo a pak technická. Já bych na toto odpověděl. Ty územní organizace odbory vytvářejí, mají regionální rady, ovšem, prosím vás, závisí skutečně na síle, která v té daném prostoru je. Existuje u nás jeden podnik, který mimochodem je tahounem naší ekonomiky, který má 90% odborovou organizovanost. Je to Škoda Mladá Boleslav. Tato organizace sama, nikoliv na bázi tedy institucionální organizace, de facto kryje pracovníky agentur, které nejsou jejími pracovníky, kryje i některé malé podniky ve svém okolí a ve svém dosahu. Není to jediná, existuje v menším rozsahu ještě několik takových organizací. Ale prosím vás, ono to poněkud souvisí nejen s tou ztrátou a s tou změnou, ale souvisí to s tím, že ta slepá ulička zdiskreditovala, což já pokládám za její jeden z velikých zločinů, jo, zdiskreditovala pojmy, jako je solidarita, zdiskreditovala pojmy teda, jako je i socialismus. Jednu dobu totiž v 90. letech se slovo sociální pokládalo za něco ošklivého, fuj, fuj, minulý komunistický režim. Čili i tento ideologický faktor... To už není technické.
Dobrý den, Jan Dubský. Já jsem se chtěl zeptat na myšlenku základní nepodmíněného příjmu. Někdy se o něm mluví jako o demokratickém minimu, tak jestli k tomu něco. A pak třeba, jestli by bylo nějak možný třeba zavést nějaké formy demokratického plánování na úkor trhu, ne že bych chtěl zavrhnout trh jako takovej, ale nějakou větší míru tohohle třeba. No, to je asi tak všechno. Tak teď už je čas, aby jsme dali zase slovo našemu referentovi, ale na vás se dostane určitě za chvíli. Já budu stručný, abychom mohli pokračovat v té zajímavé debatě. Jenom několik poznámek. Souhlasím s tím, že je to problém, že je to relativně obtížnější organizovat nějakou politickou akci nebo činnost. A ačkoliv máme nástroje, mediální nástroje, které usnadňují komunikaci a dokáží oslovit velké skupiny lidí, pak ta motivace, s ní je to obtížnější v dnešní době v řadě aspektů. Je těžké se zorganizovat. Když jsem hovořil o těchto malých místních hnutích, malých skupinách, které přinášejí nové programy a myšlenky související s ekonomickou demokracií, tak souhlasím s tím, že je tady velké nebezpečí pro ten systém. Ten systém se může zkorumpovat ty skupiny a to se děje u těchto mladých hnutí. To se stává. Ovšem na druhou stranu, já jsem většinou hovořil o tom, že taková jsou prostě sociální fakta, taková je skutečnost a já nevidím žádnou jinou alternativu. My se musíme pokoušet vytvářet určité sítě na základě společného programu těchto menších platform, jak jste říkali, a na základě toho, co prosazují tedy progresivní programy ekonomické demokracie. A souhlasím i s tím, že v mnoha ohledech ty strany by měly být zreformovány a mělo by se o nich debatovat. A pokud jde o vyslovování, artikulaci politické vůle, tak k ním nemáme alternativu. Potřebujeme nějakou i organizovanou formu pro lidi, kteří chtějí prosazovat politickou změnu. A to je definice politické strany a můžete jí říkat, já nevím, spojení, hnutí. Prostě to bude vždy politická strana, ať ji nazvete jakkoliv. A potom odbory, otázka odborů, tak tady samozřejmě souhlasím s tím, že dnes ten problém odborů v tom průmyslu služeb a jejich účinnosti, kde se zaměstnává skutečně jen málo lidí v podnicích, tak to je problém. Původně ty odbory, než byly institucionalizovány, tak vlastně působily zvenčí. Byla to sdružení lidí, kteří se zorganizovali a bojovali za platy a za práva pracujících a tak bychom se k tomu také měli vrátit dnes k té myšlence, kdy ty odbory by jaksi nepůsobily z lidí místních, z pracovníků daného podniku, ale také zvenčí. Účinná ochrana práv pracujících, té můžeme dosáhnout za pomoci sítí nebo odborů z lidí, kteří pracují v mnoha menších podnicích dané oblasti. To souhlasím. A také si myslím, že program pro standardní a minimální platy, to je velice důležité. Mělo by se to stát důležitou součástí toho programu. Vlastně to byl ten základní příjem, ano, ano. Já jsem... Máte lidi, jestli zkážu,
zaručený minimální příjem, řekněme. Všem bez ohledu na sociální status z veřejných prostředků. To je nesmírně důležitý bod programu. Hovořilo se o tom ve Švýcarsku na vysoké politické úrovni a k prvním pokusům došlo i na úrovni Evropské unie, pokusům o prosazení. Není to jistě politicky možné a uskutečnitelné dnes, ale musíme z toho učinit bod jednání a myslím si, že proti tomu budou pravicové skupiny, které prosazují rovnou daň, ale v mnoha obdobích sociálně ekonomické demokracie se řada moudrých myšlenek pokládala za hloupé a postupem času se ukázalo, že tomu tak není. A myslím si, že je tady možnost, zajímavá možnost a zajímavý aspekt zavést demokratické plánování do podniků. Myslím si, že máme řadu literatury a praktických přístupů. Velcí ekonomové, jeden z velkých amerických ekonomů, napsal řadu knih a článků, které se zabývají tržním socialismem a využitím vlastně demokratickým plánováním ze strany institucí. Děkujeme. A teď se vracím k těm zatím, kdo nedostali hlas. Dobrý den, Marešová. Já, když vás tady takhle všechny poslouchám, to jsou strašně zajímavé a krásné věci, ale prosím vás pěkně, pořád se jenom hovoří, co by se mělo udělat, ale myslím si, že by se to dalo udělat jednoduchým způsobem, kompletně, úplně všechno a hlavně něco pro lidi. Protože se domnívám, že teda pro lidi tady v tomto státě se moc nedělá, pro obyčejný lidi. Další věc je to, že bychom si měli především uvědomit postavení člověka v tomto státě a vůbec v celém světě, jaké je postavení, jakou hodnotu má člověk. Na prvním místě jsou bohužel jenom peníze. Ten člověk je někde úplně na tom posledním místě. Takže bych chtěla slyšet stanovisko tady od přítomných, kde by si, nebo jak by si představovali, aby vůbec se zachovala lidská důstojnost, aby se vůbec zachovalo nějaký slušný postavení člověka v celém světě, nejenom u nás. Děkuji. Zeptám zpátky, vy jste říkala jednoduše to udělat a to máte nějakou představu? Jednoduše to udělat, já si myslím, že ono vždycky je to všechno strašně složitý, my to vždycky složitě rozebíráme, ale myslím si, že kdyby se stanovily nějaký základní hranice, takže by se to dalo nějakým způsobem udělat. Tady paní docentka má opravdu velice hezký názory a myslím si, že by vám to trošku ukázala líp. Děkuju. Dobře, ale my postoupíme ještě k těm, kdo zatím se nedostali ke slovu tam vzadu, prosím. Dobrý den, jmenuji se Lenka Brůhová. Já jsem chtěla přispět tím, že vlastně my tady hovoříme, pohybujeme se na úrovni kapitalismu, že jo, trhu. A trh objektivně vytváří podmínky takové, to znamená nezaměstnanost, inflaci. A chtěla bych přispět tím, že bych se chtěla zeptat, jak bychom se mohli posunout dál a že bychom mohli vytvářet protipol trhu a vytvářet státní podniky. Že jo, trh dělá, pracuje na zisk a zisk vytváří všechny tyto podmínky. Tak bych chtěla přispět tím, jestli bychom se nemohli zamyslet nad tím a vytvářet teda státní podniky.
Děkuji. Ano, taky děkujem. Tamhle vidím v rohu, ano, musíte to zmačknout. Ano, se jmenuji Václav Němec. Měl bych připomínku, tady se hovoří o přímé demokracii a jako něco proti politickým stranám. My si musíme uvědomit, že politické strany se vyvíjely tedy po určitou dobu dlouhou a v těch zemích, které nebyly tak postiženy jako naše oblasti, tak jsou celkem na určité slušné úrovni a vyvíjejí se dále. Samozřejmě třeba laboristé vznikli později než konzervativní strana v Anglii nebo liberální strana, ale to už je otázka dlouhodobého vývoje, podobně jako ve Spojených státech. Nakonec při prezidentských volbách se v posledních několika případech vyskytlo ještě jakési třetí hnutí vedle, nebo třetí kandidát vedle republika, tradičních republikánů a demokratů. Všechny ty politické strany, které u nás existují, tak mají vlastně určitý vzor v těch západních stranách, které jsou nakonec hlavně reprezentovány potom v politické, třeba v Evropském parlamentu. Jde tady o to jenom, že ty strany vlastně nemají lidi, kteří jsou skutečně na úrovni, která se od těch politiků očekává. Pak se dochází k takovým případům, jako mohu tedy osobně tady jmenovat třeba případ tedy politika nebo dvou politiků, kteří teďka kandidovali za hnutí ANO a kteří zastávali vysoké funkce předtím v politických stranách a dokonce tedy tak, že byli na výsluní evropském. A člověk si potom klade otázku, proč tito lidé nezůstali v těch stranách a nesnaží se tam o tu obrodu a proč jdou tedy do jakéhosi nového hnutí, které je poznamenáno celou řadou otazníků. Ale hlavní problém já vidím tady právě v tom ve velmi špatném nastavení volebních zákonů u nás. A tady si musíme uvědomit, že při těch posledních už v roce 2010, že se ztratilo vlastně 20% hlasů vůbec, protože to spadlo na ty strany, které nesplnily podmínku 5%. Týkalo se to třeba i obecních voleb a tady bych řekl, že při vší úctě k ústavnímu soudu, ale je vidět, že i naši zákonodárci, že nemají to základní vzdělání matematické a statistické. Protože ústavní soud třeba rozhodl, když šlo o případné zneuznání voleb v Praze, tak rozhodl, že v Praze to bylo OK, byť se nakonec vlastně ukázalo, že rozdělení na 7 obvodů vyžadovalo minimálně nikoli v 5, ale 11 nebo 12%. Ale zase v Krupce se třeba podle ústavního soudu potom volby opakovaly, protože to byla malá obec, tak tam to jaksi bylo jinak. Statistické myšlení, teda, které nakonec kterým vzhledem i ke svému vzdělání trošku tak si jsem jim naplněn, tak se přímo bouří proti tomu, že i do Evropského parlamentu, kde volíme 21 poslanců, takže se vyžadovalo 5%, což je dělení tedy na... Takže tam je hned vidět, že prostě jsou tam ty mezery dané. Takže ještě když si vezmeme senátní volby, zase projde v prvním kole, což byly velmi vzácné případy, projde poslanec, který má přes 50%. Ale do druhého kola jdou první dva, i když sami, a byly kraje třeba Karlovarský, kde ti kandidáti na senátora v prvním a druhém kole dohromady měli 30%. Tam by mělo jít právě, poněvadž je možné, že potom se lidé shodnou třeba právě na tom třetím nebo čtvrtém. A takových věcí by se dala namenovat celá řada. Ukázaly se teďka právě ta nízká volební účast. Prostě lidé jsou dneska už znechuceni tím politickým systémem a dostává se to do takových obrátek divných, že chtělo by to skutečně, a to bych navázal zase na tu myšlenku už ze začátku, opravdu novou ústavu a nové takové nastavení poměrů, včetně třeba i návratu k nepřímé volbě prezidenta, protože i tady se ukázaly zase určité problémy s tím výběrem
A já bych jenom uvedl tady jednu takovou zajímavou otázku z poslední doby také. Třeba vzniklo, že to už v tom předminulém období vznikla topka tím, že se vlastně mimo vůbec jakékoliv období, že se vytvořil nový klub z poslanců strany lidové, že, kteří jako řekli, my jsme ti lepší křesťané, nebo máme prostě takovéto věci. Pak si třeba katolický týdeník kladl otázku, jak to, že v prezidentských volbách na Jižní Moravě katolické, tedy takové nejkatoličtější zatím enklávě, jak to, že tam nezvítězil katolík Schwarzenberg, jak to, že tam volili lidé Zemana. Že? Takže to jsou věci, které tady s tím souvisejí a já se dokonce, to už je poslední, děkuji za to pozornost, ale řekl bych, že mám dojem, že teďka ty tři kraje, tam na Jižní Moravě, ty katolické, kde zvítězila teďka v těch evropských volbách strana lidová, takže to nebyli vůbec lidovci, kteří tuto stranu volili. Děkuji za pozornost. Ano, voličské chování je nevyzpytatelné. Já tady vidím dva hlasy. Máme poslední půl hodinu té naší besedy. Já než předám slovo dál, tak navrhnu, poněvadž záleží samozřejmě na vás, aby jsme se možná vrátili k takovému zásadnímu tématu, které tady zaznělo z několika stran, které jsme trochu nechali stranou, a to je to téma té velké změny. Na jedné straně jsme tady slyšeli, že nás čekají sociální revoluce. Na druhé straně jsme slyšeli, že vlastně už to probíhá, že vzniká nějaká paralelní systém, nebo že vlastně v současné době je možné vedle toho převládajícího kapitalistického na zisk zaměřeného systému vytvářet něco jiného. Mluvíme tady o reformismu, to znamená, jak měnit zákony k větší participaci. A když ty myšlenky, o které nám jde, o tu ekonomickou demokracii, chceme prosazovat, bavme se tedy o tom, jestli máme nějakou strategii, která by nás spojovala, jak na to. A teď ale už dám slovo těm, kteří... Byl tady zmíněn základní nepodmíněný příjem. Na větší diskuzi na tohle téma jsem byl konfrontací s touto situací. Byly uvažovány dvě verze. 1 000 korun za měsíc a osobu a 10 000. Pokud by to bylo 10 000 korun na osobu a rok, tak to je objem státního rozpočtu zhruba hrubýho, když bychom odečetli předpoklady likvidace sociálních dávek, tak zhruba 2/3 státního rozpočtu. Je to jako bez jakékoliv zásady zásluhovosti. Marx rozlišoval pro socialismus každý podle svých schopností, každému podle jeho práce, až pro komunismus předpokládá podle svých potřeb. Ovšem potřeb pravých, nikoliv teda falešných, který naprosto dominují dneska, jo? To je třeba taky vidět. A ovšem, co je nejzajímavější, když se třeba podívám na současné volné tržní lichvářské nájemné, které je běžně 15 000 korun, tak ono by mnohým ani nezajistilo tu střechu nad hlavou, bez které ta živoří a umírá jako bezdomovci, jak prašiví psi s proměnutím, jo? Když to řeknu velice hrubě. Tudíž tudy asi cesta nepovede. Pokud by to bylo 1 000 korun na osobu a měsíc, tak tam je situace taková, že to v podstatě nic podstatného neovlivní. Jsem ekonom, ale jako prostě myslím, že takové základní věci bychom přehlížet neměli. A že když už něco navrhujeme, tak je třeba taky aspoň trošku spočítat jeho důsledky takového návrhu. A že ono, co je dneska nejaktuálnější, to je jako obnovit základy sociálního státu. Jo, a tudíž ne prodlužovat pracovní dobu, ale zkracovat. Například. Vím, že to nebude snadný probojovávat. Ani na levici v tom není jednota. Děkuji. Taky děkujem. Já jenom k tomu základnímu příjmu, my jsme se tomu taky věnovali poměrně intenzivně. Taková informativní brožura, už ji nemáme v tištěné podobě, ale je ke... Prosím? Ale připravujeme dotisk, ale je ke stažení jako PDF na stránkách Ekumenické akademie Praha. Ale to je na další debatu. Já prosím. To
Jo. Pokud jde o ty základní problémy nebo hodnoty, já bych tady chtěla připomenout, že všecko, co se děje, i ta tržní ekonomika, liberalismus, má určitý filozofický základ. A v tom, jak si je velice potřeba, aby si lidé uvědomili, že filozofický základ, hodnotový základ liberalismu, neoliberalismu, kapitalismu, tržní ekonomiky, jak to všelijak nazýváme, a demokracie je velmi rozdílný a že ty hodnoty a filozofie toho ekonomického liberalismu stojí vlastně na falešných základech v mnoha aspektech. Třeba z toho, že všichni mají stejné možnosti, no tak to je úplný nesmysl. A takových věcí je v tom filozofickém základu více, když to demokracie ta staví i na mravních základech, na spolupráci, na respektu vůči pozitivnímu potenciálu lidí, na respektu vůbec k člověku. Takže já myslím, že možná bychom se měli trošičku zabývat tímto problémem, odtud jako vyjít. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Milan Dymák. Chtěl bych stručně reagovat několika asi čtyřmi poznámkami. Navážu na to, co říkala teď přede mnou předřečnice. Podle mého názoru teoretici levice, ekonomové, politologové i filozofové dluží už mnoho let jednu věc nebo myšlenky, totiž například v Československu před rokem 89 nebyl žádný socialismus, tím méně nebyl ani komunismus. Byť to bylo od roku 1960 v názvu naší republiky a tím jsou mateny pojmy, protože ekonomické a sociální základy, atributy socialismu nikdy tady nebyly dosaženy. Tím méně komunismu samozřejmě, nikde ve světě nebyly dosaženy. Takže je to profanováno a navazuju na to, když pan Janiševský v té jedné tezi hovořil o nutnosti profesionálních informací. Já jsem přesvědčen o tom, že je tu profesionalitu informací posunout o nejméně o jeden stupeň výš. To znamená jenom, abych to shrnul, tam, kde je chybná teorie, tam je scestná praxe. A to se děje. Druhá poznámka k tomu, co před chvílí pan kolega předřečník říkal k politickým stranám, dal za příklad některé politické strany v západní Evropě i jinde, ale podle mého názoru to tak vůbec není, protože už před více jak 25 lety upozornili ekonomové a politologové ze Spojených států, mezi nimi dva nositelé Nobelovy ceny, že úloha politických stran podstatně klesá a bude nadále klesat, a to i úloha odborů. To se naplnilo po těch 25 letech. Třetí poznámka. Padl zde termín zisk. No, pokud budou na ekonomických školách jednou z hlavních tezí vyučovanou, bude teze zisk a v té souvislosti konstatováno, že kdo nedosahuje zisku, je hlupák, tak samozřejmě na ostatní aspekty ekonomiky, tedy na životní prostředí, na sociální aspekty a tak dále, nebude pochopitelně nebo nebudou brát ekonomové zřetel, bohužel. Ještě dvě poznámky. Vyšla v češtině kniha Rovnováha dvou britských autorů, lékařů, která se snaží řešit a ukázat cestu,
stala se bestsellerem ve Velké Británii i jinde ve světě. Vyšly, chci upozornit, dvě knihy stejného názvu, Rovnováha. Mně jde o tu, kterou napsali, oni jsou to původním povoláním lékaři, profesoři, lékařka a lékař, a řeší ty problémy a ukazují cestu tak, těch problémů, řešení těch problémů, jak o tom hovoříme my zde a i jinde, jak se o tom často diskutuje. A poslední poznámka, souhlasím s těmi názory, že to není rychle řešitelný problém, to, co, o čem tady hovoříme, že to je na léta. Já bych řekl nejméně na období půlky produktivního života jedné generace, ba řekl bych spíš déle. Do té doby Evropu podle mého názoru zasáhne podstatným vlivem jiná kultura, a to muslimská. Jestli jste četli poslední analýzy, tak to platí pro Evropu zejména, platí to i pro Severní Ameriku, ale Evropa je tím ohrožena značně rychle. Děkuji za pozornost. Dobrá, tam prosím, a ano, vidím vás všechny. Já se k těm politickým stranám, jak si ono skutečně tam dochází k těm jevům také, které jsou pro nás typické pro naše politické strany. Dochází k tomu třeba i v některých těch monarchiích a v těch rodech, že dochází ke skandálům a podobně. Pak je to zase, teda se to projevuje třeba nástupem extremismu, konkrétní výsledky voleb do europarlamentu ve Francii. Ale přesto si myslím, že pořád lidé na tom západě chodí k těm volbám. Ano, a jak si dávají, a když je potřeba, tak po 8-12 letech třeba to přehrajou teda na jinou politickou stranu, na jiný směr, aby se to trošku rektifikovalo. Ale pořád v tom vidím, že to je snadnější způsob a lépe, že dosahují těch volebních výsledků, než to, ten systém, který je u nás a který se dostal do slepé uličky. Děkuji. Dám tam lidem. Marohovlová, já tady poslouchám diskuzi mých ctěných kolegů, mluví promyšleně a moudře, ale nicméně, když bych se chtěla trošičku pozastavit nad rozsahem té naší diskuze, tak mi to připadá, že ty problémy, je to množina prostě amorfní, každý z nás tam zahrnuje všechno možné, od přímé demokracie, minimálních mezd, prostě systému politických stran, sociální nerovnost. Já vím, že to tam fakticky nějak logicky patří, ale nicméně bylo by možné nějak striktněji očesat ty definiční znaky ekonomické demokracie, zpřesnit to, abychom mohli prostě respektovat určitý jaksi zákon, o čem budeme mluvit, že tady můžeme mluvit úplně o všem. Jo, čili jestli by bylo možné uvést určité definiční znaky té ekonomické demokracie, a nebo prostě určitá kritéria, co je a co není ekonomická demokracie. Trošku jsem se pozastavila nad tím, když náš vážený řečník mluvil o takzvaném ekonomickém plánování. Ráda bych se ho zeptala, co to je ekonomické plánování. Děkuji. Dobrá, já bych ještě vzal ty teď hlasy, které jsou na čekací listině, prosím. Jmenuji se Václav Fexner. Když se vrátíme v té rozsáhlé debatě k ekonomické demokracii, tak si myslím, že z té naší debaty vyplývají přece jenom některé závěry. První takový závěr se mně zdá být, že existuje mnoho forem.
To, že existuje mnoho forem, by nemělo být na závadu. Ty formy se celospolečensky prověřují v experimentech a skutečných činnostech a některé se osvědčí a jiné se neosvědčí. Není to důvod k tomu, abychom zavrhovali celé to spektrum nebo naopak ho nějak násilně zužovali nebo se snažili reglementovat a tak dále. Myslím si, že síla ekonomické demokracie je právě mezi jiným v té rozmanitosti. Za druhé, co se mně zdá podstatné, je ta otázka vytváření sítí a jednotlivých bodů a to, jak v té rovině politicko-organizační, to znamená, že ti, kteří usilují o ekonomickou demokracii, o sobě vědí, že se spojují, že vzájemně vyhodnocují svou praxi a své náměty a tak dále. A za druhé, že tyhle ty sítě vlastně mohou přispívat k rozšiřování té praxe ekonomické demokracie. Další taková věc je, že samozřejmě existují formy tradiční, jako například je celá ta problematika odborového hnutí a řekněme i levicových politických stran a podobně. A existují formy zcela nové, které se někde osvědčují, jinde se neosvědčují, ale vezmeme-li například ten příklad participativního rozpočtu, tak přesto, že je jistě mnoho desítek případů, kde se neosvědčil, tak zároveň je mnoho stovek příkladů, kde se osvědčil a uvádí se v současné době, že určitě existuje na světě více než 3000 komunit, buď municipalit, měst nebo dokonce celých regionů, kde tento participativní rozpočet přinesl výrazné zvýšení pocitu občanů a praxe občanů, že mohou mluvit do určitých ekonomických záležitostí těchto oblastí. Tak to si myslím, že jsou takové velmi důležité věci. Když mluvíme o tom, že lidé měli velké spojení v pracovním procesu, kde byli soustředěni na jednom místě, tak na druhé straně už byla tady připomenuta ta protiváha moderních forem spojení, kde například celá řada hnutí, mezi jinými, těm, o kterých mluvil pan kolega Trinkevic, mají dneska světové spojení a určité světové úsilí, ať už to je idealistické hnutí, praktické hnutí a jiné, právě proto, že ty možnosti spojení tady jsou. Konec konců právě ty naše politické kampaně ovládly moderní formy spojení daleko víc než často tradiční kampaně, až přesto, že skoro všechny politické strany mluví o kontaktní kampani, tak se zdá, že daleko větší vliv nakonec má to, co je všem lidem přístupné dneska na internetu a v té počítačové formě, aspoň na mladší střední a mladší generaci. Další taková věc, která mně připadá jako podstatná, je ta otázka skutečné systémové změny, nebo jak se k téhleté věci stavět. Já si myslím, že tady nemusíme být skeptičtí, a to ani pokud jde o socialismus, protože to, že v určité části světa se něco neosvědčilo, neznamená, že vůbec na věky je potřeba zamítnout všechny pokusy o změnu v určitém směru. Ale já tady vidím i v současné době mnoho směrů, které se nemusí s tímhle úplně bezprostředně krýt, myslím se socialismem, a přesto znamenají každopádně velmi výrazné inovace, včetně té problematiky účasti občanů na životě společnosti obecně, nejen na ekonomické demokracii nebo participativním rozpočtu. Tak sama tahle ta metoda vznikla v Jižní Americe a Jižní Amerika jako celek, obrovský kontinent, je dneska, myslím, laboratoří sociálních změn a politických změn, samozřejmě úspěšných i neúspěšných, ale tak asi jinak to nebude. Podobně se můžeme dneska dívat na východní Asii, ať už tedy Čínu nebo některé další země, které tam jsou, ať už s tím procesem souhlasíme nebo nesouhlasíme, tak přinášejí mnoho
politických a jiných sociálních inovací do toho celého našeho procesu. Konec konců tady bylo jmenováno několik lidí, jako jednotlivců, teoretiků, kteří nabízejí nejrůznější schémata pro to, jak dál postupovat. A já velmi vítám, že z toho našeho levicového pohledu tam právě ta problematika ekonomické demokracie a s tím spojené, nebo respektive vzájemně provázané politické demokracie je na jednom z předních míst. Přestože samozřejmě ne každý nápad se po 50 letech ukáže jako přínosný. No a poslední, co bych chtěl říct, tak když mluvíme o té otázce kapitalismu, vlastnictví a těchto záležitostí, správně tady někdo připomněl ten problém soukromého vlastnictví a možného návratu před tadyhle tu dobu soukromého vlastnictví. Já ji teda nepamatuju a asi nikdo z nás, ale je to každopádně zajímavé. Nicméně v té otázce ekonomické demokracie určitě stojí za všímání, jaké formy vlastně jiné než soukromého vlastnictví se v současné době prosazují. Někdo tady připomněl jakoby moderní návrh státní podniky. Já si v této oblasti myslím, že v žádném případě nejde jen o státní podniky. Je nesmysl, jestliže pravice, část pravice tvrdí, že státní podniky vůbec nemohou být, protože stát je špatný hospodář a nikde se to neosvědčilo a všechno, včetně věznic a tak dále, je potřeba dát do soukromých rukou. Já jsem často připomínal v této souvislosti, proč volit prezidenta, ať přímo nebo nepřímo. Teď my můžeme udělat výběrové řízení a ona se nějaký SRO nebo akciová společnost přihlásí a tu funkci prezidenta bude docela dobře dělat. Takže tady ta otázka toho vlastnictví je otázka klíčová. Ale to, co jsem chtěl říct, je, že nejde jenom o státní podniky, že jde o podniky s nesoukromým vlastnictvím na všech úrovních. Od podniků, které jsou vlastně jakoby sousedské, přes podniky komunální, přes podniky vyšších územních samosprávných celků, až samozřejmě po ten stát a dokonce přirozeně také i pro podniky daleko nadnárodní v tomhletom směru, protože dnes sice takové organizace jako třeba OSN nazývají své podniky agenturami nebo něco podobného, ale ve skutečnosti fungují například v té sociálně politické a podobné oblasti jako podnik, jako něco, co je řízeno tím ekonomickým principem, i když jeho hlavní účel činnosti je samozřejmě jiný než výroba automobilů. Děkuju. Děkujem. Prosím tam pod oknem. Dobrý den, já se jmenuji František Stočes, jsem z Alternativy Zdola a člen sociální demokracie. Já bych chtěl zeptat, jestli problematika ekonomické demokracie má nějaké priority, jestli má nějakou hierarchii těchto priorit. A pak bych chtěl poznat jednu věc, pokud chce člověk o něčem demokraticky rozhodovat, tak může rozhodovat buď o tom, co patří do jeho kompetence, anebo může být rozhodovat suverénně a pak musí být v podstatě vlastníkem toho ekonomického subjektu. Buď je teda odborář a pak rozhoduje o věcech, které patří do kompetence odborů, anebo je vlastník. Takže aby ekonomická demokracie mohla fungovat v podniku, tak v tom podniku musí být všichni ti zaměstnanci vlastníky. A to je třeba družstvo. Tam je 100% respektive družstvo, které funguje podle principu družstevní identity a družstevních hodnot, tak tam je ta 100% demokracie. A ještě bych chtěl pro přímou demokracii podpořit jedním takovým zajímavým poznatkem. Asi většina z vás četla nebo zná knihu od amerického novináře Surověckého, jmenuje se Moudrost davů, Wisdom of Crowd. A on tam vzpomíná jedné události, statistika Deltona. A Dalton to byl elitář, který se účastnil býčích trhů. A tam se konala taková zajímavá soutěž, že byla typovací soutěž, kdo uhodne nejpřesněji váhu vybraného býka.
A Dalton si vzal potom ty typovací lístky a s úžasem zjistil, že nejpřesnější číslo byl průměr. A že ten průměr byl ještě přesnější než nejlepší odhad těch jedinců, kteří to znali. A prostě dospívá k závěru, že prostě moudrý dav, který je správně informován, který má zájmy, takže je schopný rozhodovat ještě líp než ty nejchytřejší z něj. Takže v dnešní době, kdy prostě elity jsou v podstatě skorumpované, kdy prostě mají úplně jiné zájmy, než by měly mít, a kdy jistě jste četli studie teďko vědců NASA, který o tom, že prostě Západ spěje ke svému zániku, že prostě během 20 let, pokud se nezmění chování elit, tak prostě budou války o vodu a tak. Jo, takže my jsme v podstatě na Titaniku a teď tu řešíme nějaký problémy. A ta ekonomická demokracie je samozřejmě věcí, která by měla tyhle ty problémy pomoci vyřešit. Děkuji. Taky děkujem a dáme poslední slovo, než závěrečné slovo dostane referent. Aha. Dobrý den, Peliška Milan. Já bych navázal na pana Exnera, protože ten tady řekl jasnou věc. Když se podíváte do Číny, což je dnes nejúspěšnější, ekonomicky nejúspěšnější stát, tak tam vládne osvícená v uvozovkách komunistická strana, která řeší s několika nositeli Nobelovy ceny za ekonomiku, kolik trhu má v tom státě mít. Jistá odvětví, jako je doprava, energetika, a co teda pustit do toho trhu, jo? Co má být státní a co má být teda prostě odvětvově, kde je ten trh výhodný. To si myslím, protože my tady stojíme, já tady poslouchám ekonomická demokracie, revoluce, přímá demokracie, ale my stojíme před problémy daleko tvrdšími, že nebude práce pro lidi, protože ta technologie vyžene už dnes je od 28 milionů nezaměstnaných v Evropě. A toto číslo bude stoupat, protože ta efektivita vlastně ty lidi z té výroby vyžene. Jak toto vlastně pořešit? A Slovensko a Česko, já vám řeknu, já se těmi věcmi trochu zaobírám, Slovensko je na prvním místě na světě ve výrobě automobilů na hlavu a Česká republika je druhá. A ten automobilový průmysl je 40% nadproduktivní, to znamená, na nás přijde Damoklův meč, až se toto zhroutí, až teda ty kapacity prostě se vyrovnají, tak teda Česká a Slovenská republika, která je takhle úzce vlastně specializovaná, tak bude mít velikánský problémy. Takže toto jsou otázky. Přímá demokracie problém. Já vůbec si myslím, že ta demokracie ani v tom Řecku, tam prostě, kde to vzniklo, tak ti vlastně ta špička měla volební právo, ale ty otroci žádné právo nemělo. Já vím, že jsme trošku jinde, ale já tam nevidím ani roli odborů, jestli je to správně, že takhle. Jo? Já jsem příkladně včera mluvil na jiném semináři s paní Švihlíkovou a tam jsme se dohodli na tom, že u nás občan nemá vlastně reálnou možnost si zkontrolovat, kolik stát vybere daní. No, to znamená, když nevíte, nemáte možnost zkontrolovat tohleto, tak potom už ten rozpočet je jinde, ačkoliv jsou státy Švédsko a tak dále, kde je možno tohleto dohledat, protože já nevěřím tomu vnitřnímu auditu toho ministerstva financí, že teda nám říká pravdu. Jo, nehledě na to, už jsme o tom tady o tom hovořili, ty daně jsou strašně důležité, protože vlastně ten
každý ten podnik by měl mít veřejně ty daně nějakým způsobem uspůsobeny. Já nebudu zdržovat, ale těch věcí je hodně. Přímá demokracie asi, nevím, ani v tom Švýcarsku, nevím, jestli úplně přesně funguje. Děkuju vám, děkuju. Těch věcí je hodně, to jsme si zase dneska připomněli opravdu důkladně, ale nemůžeme samozřejmě probírat všechno najednou. My jsme se snažili postupně vlastně v těch několika konferencích tomu dát nějaký spin, ale zase nemůžeme zabránit tomu a nechceme, aby se do diskuse vnášelo to, co nás pálí, protože tím vlastně ta diskuze probíhá a hledají se ty priority, ty nejzávažnější témata. Z toho, co se tady ozvalo, otázka demokracie a majetku bude téma toho prvního odpoledního panelu, takže tam se můžeme soustředit na tuhle věc. Pro mě překvapivě jsme tady relativně hodně mluvili o politických stranách a jejich roli. Překvapivě v tom smyslu, že my jsme si pro další semestr Pražské školy Alternativ vybrali jako hlavní téma roli radikálních levicových stran na evropské politické scéně. To znamená, že se budeme snažit při těch dalších setkáních sem zvát představitele těch, ono je těžko to popsat, radikálních, moderních, nových levicových politických stran, zase se snahou, aby ta naše diskuze, tady česká levicová politická, dostala nějaké nové impulzy. A ty naše debaty dnešní mě utvrzují v tom, že by to mohlo být zajímavé. Teď už ale musíme končit ten dopolední blok a já dám poslední slovo s žádostí o nějaké shrnutí Piotrovi. Já vám mockrát děkuji za tu diskusi. Ta diskuse byla opravdu plodná. Mě to tak nepřekvapilo tím, že jsme hovořili o politických stranách, protože v mnoha ohledech se to skutečně dotýká tématu politických stran. Já souhlasím silně s těmi poznámkami o státně vlastněných podnicích a o tom, že bychom se neměli zaměřovat jenom na státní vlastnictví, ale městské, družstevní, další formy vlastnictví, které jsou spojeny s účastí lidí, s účastí občanů na rozhodování, protože státní podniky v demokratickém systému nemusí být kontrolovány lidmi, občany. Jak jsem říkal na začátku, on je to problém, protože nemůžeme v literatuře nalézt jednu jasnou definici ekonomické demokracie. Jako u mnoha socioekonomických termínů, tady jsou různé definice a variabilita a nejsou jasné priority. Záleží na tom, o jaké části mluvíme, zdali o té celostátní nebo lokální úrovni a o jakém odvětví mluvíme. Takže já bohužel tady dámě nemohu odpovědět a dát jednu jasnou definici. Je celá řada definic. A v diskusi vidíme, že je to široké téma a že tam jsou skutečně zajímavé otázky a budeme o nich diskutovat v dalším panelu. A já vám mockrát děkuji za skutečně plodnou a širokou, obsáhlou debatu, za všechny příspěvky.